Dnešní zkouška je praktická zkouška tří čerpadel, který by měly mít výkon přes 2 kubíky za minutu, to je 20 litrů. A praktická proto, protože naší touhou bylo plnit cisterny, nádrže, požární stříkačky, které jsou plněny plus minus tak asi tak v 5 metrech a tam bychom v těch 5 metrech chtěli ty 2 kubíky dosáhnout. Čerpadla všechny tři jsou vyzkoušeny samozřejmě na hydraulických stolicích, ale tahle zkouška je praktická, tak jak to bude v praxi vypadat. Takže všechny tyhle ty čerpadla, které ty tři máme, by měly dát tuhle tu cisternu naplnit během 4 minut nebo ještě lépe rychleji. A proč jsou tři? Protože my máme pro tento rok připravené vlastně tyhle to čerpadlo, které bude se jmenovat asi PH 3000, možná Mamut, neumím to přesně takhle říct. Do 14 dnů přijde do výroby. A z těch tří vybereme, protože každý z těch tří má jinou komoru, jinou vrtuli a vybereme to, který bude optimální pro tuto věc plnit stříkačky v 5 metrech. Čili nepoukáme na maximální průtok, na maximální tlak, ale pro tuhle praktickou zkoušku a z těch, který bude mít nejlepší výsledek, tak to pustíme do výroby a během 14 dnů bude ve výrobě takovýhle čerpadlo, kde vám ještě neřeknu přesně název. Ale jedná se o čerpadlo, které má víc než 2 kubíky průtoku. Čerpadlo je určený mimo jiné tedy k tomu, že když dojde k nějakým povodním záplavám a podobně a bude potřebovat odčerpávat velký kvanta vody ze zatopených prostor, tak si myslím, že tohle čerpadlo na to bude optimální, protože dodává přes 2 kubíky vody za minutu. A pokud se dá třeba několik čerpadel dohromady, tak je to vlastně čerpací stanice, která se dá podle potřeby použít několik čerpadel, případně se zase odveze na nějakou jinou akci a podobně. Když to velká čerpací stanice, jak jsou třeba ty plovoucí, které dávají obrovský kvanta vody, tak se dají použít jenom při těchto mimořádných akcích. Konstrukce čerpadel, to si každý myslí, že čerpadlo navrhneme, sestrojíme a jede. Ne, čerpadlo skutečně navrhneme, ten konstruktor ho navrhne a ty lopotky mají různé zakřivení, mají různý tvar komory, různý i výkon motoru a to čerpadlo se potom podle konstruktora sestrojí a pak se teprve zkouší a dělá se třeba 5-6 vrtulí, protože to je opravdu duchařina a až se přijde na optimální výkon, který potřebujeme, buď to optimální průtok nebo nejvyšší tlak a podle toho se teprve vybere. A to třeba k tomu odpovídá ta praktická zkouška, kde máme třeba konkrétně tři vrtule s různými zakřivením lopatek a tři komory, které mají různou geometrii. Takže takhle se to aspoň u nás konstruuje, protože konstruktor to samozřejmě udělá, ale skutečnost je někdy úplně jiná. Protože už máme jisté zkušenosti, ten první vývoj nám trval opravdu dlouho, 2 roky, jako jsme těch čerpadel vyrobili snad 10, než jsme přišli na to, která je optimální cesta. A teď ten vývoj trvá od těch 4 do 6 měsíců. Tohle je konkrétně, tohle šlo rychle, tohle je konkrétně 4 měsíční práce a je zakončena tohletou zkouškou. Myslím si, že tohle je úplně super, tohleto čerpadlo, protože když jedeme na zásah a vemte si, že tankujeme kolikrát z rybníka na klasicky plovoucí čerpadla 12-15 minut a tohle udělá za 4 minuty plnou cisternu 8200 litrů, tak je to úplně super. Tohleto mít ve výbavě je prostě paráda.